Highlight, FNC se aim. Trickshot ne, build ne a edit je to, co editovali, takže aim. Ale já nechci matchmaking, nebo chci? Je tam vlastně hraješ proti někomu, že jo? Však tady jedno, jestli budu s někým. Come on! OK. Kdy se mi zapne čas? Už od začátku rovnou? Kurva, že víš čas? OK, hlava je one shot, dvakrát do těla je hit, OK? Kurva. OK, SMG. Doufám, že jsem nikde nikoho nezapomněl. Snad ne, kurva. Co mám dělat? Dělej! Aha, nemůžu jít. Hej! Kolik musím hitnout, kurva? No tak to nedám ani za kokot. Jenom jen za single. Ok, dobrý. Kurva, jebu do Steam Decku. Taky je toho ten terč, asi jo, co? Kolikrát jako do píči? Ale tak něco jsem to finishnul. Kámo, 3.15, on bude na to, že to hrál poprvý. Metro měl 2.15. Kámo, reálně, kdybych se naučil, kde jsou všichni ti ty, tak to možná půjde, actually. OK, start. A co mám jako dělat? Jako 90ky? Build to here. Jo, jo. A kde mám jí dash? Aha! OK, oh my god. Já jsem to choknul. Já jsem myslel, že mám jít na tu šipku. Jako týpek je docela dole. Hogan like. Stop us. Waterfall.
můžu se zabít? Nebo ne? Já, to je v autu. Wait, what? Co? Že jsem spadnu přímo tam? To co po mně chce jako? Co to, co to je? Jo, to survive, takže jsem to měl. A mě to vynechává podle mě, kurvala. Au, au, au. Ne. Co to je? Ještě? Ale bude jednodušší možná. Kolik mám mapek? Ha, já mám 100. Já mám 200. Au. Tak tohle. Dal jsem počoukovat, ty vlastně ti Johna tam předběhne, nebo jak se jmenuje. Ty vole, on je dohnal. Double ramp. Boj, co? Nebáru, dělám jednu, ne? Nebáru, nevím, co myslím na double ramp. Takže mám jedno hápko, takže to smím dělat moc nízko, ok? Ok, perfekt. 90s for the win. Ok, Johne, dělej, pojď. Já ti věřím, pojď, to dáš. Kolik lidí zapadá čas? Oh no. Dobrý den, pane God Gamer. Čo se nám tady zapadá? Pan Gamer od sraček možná, tak. Devesátky mám podle mě quick, ale... Ještě? Není. Čau, šeme. Mám vás sám zábava. Ok, let's go, no. Ah, man, já něco musím resetnout a něco ne, kurva. Kurva, do piči. Dobrý, ale vyhrávám. Aha, týpek je dobře, vosraček. To je tohle? Jo, ok, tohle. Aha. Ty se chtěl nejdřív projít, kurva, to je na piču dělat, když já nevím, co tady mám dělat. Jak já mám kamo finishnou mapu, kde ani nevím, co mám dělat. Tak a dlouhý, kurva. Dobrý, tak to byl cancer jak zmrt. Co to je tohle? Tady triple jde drase. Kurva, točím kolečkem. Ok. Tohle mi nejde, tady se zaseknu, já tohle neumím. Tohle já tohle neumím. Tohle neumím. Tohle mi nejde, já to přiznám. To prostě neumím takhle odskočit a jdět, no. Možná jenom podlahu, ale tohle nedám. To neumím.
Teďka to budu možná dělat, no, pozdě no. Já si vždycky kamo na to najdu taktiku a než ji začnu dělat, tak už je konec. Kurva. Ne, do píči. Okej, co je tohle? Dolů. Nevím, co já tady dělat do kundy. Víš, tohle je cancer, tohle je cancer. Jak je tohle dlouhý, kamo, mě opadne ruka z tohle. Ale mě to vůbec nejde. A nejhorší, že já prostě kurva nevím, jak tady mám jít. Aha. Píče, to co je kurva? Dobrý, nevím, jak to mám dělat. Ono tady jedno doprava, jedno tady rovně. No, jakoby já vím, že je to nějak určený, ale já se to nedokážu zapamatovat. To bych chtěl si ty mapy vyzkoušet předtím, než jdu dělat. Co tohle? Píče, jsem spocený až na ryci z tohle. Se mě nedoporučuje, jestli mám celou sem skokl. Ale jo, bez pocený lokty. Co to je tohle? Jo, jde dolů, aha. Toho jsem dělal na poslední v season 7, kurva. Okej, co to je? Finish. Ty piče, tak to už nikdy nedělám, kámo. Aj, mám pen mokrý ruce. Ty kokot, ten druhý to lípnul, nebo kde je kurva? Ten druhý to dipnul. Round 2? Zajímalo na hlavu, ne? A to je to stejný, ale... To nebude stejný. No docela fun tohle. Ale chtěl by se ty... Tady ty dvě, tady to... Edit, build a aim je v pohodě. Možná trickshot, až pak skočíme, ale to je docela fun. A jako jestli chci dát nějaký insane čas, tak bych se musel natrénovat ty mapy, no.